Takže ahoj lidi, dneska jsme tady všichni tři na videu, tohle je Nela, tohle je Niky jako já, tohle, a jdem na prozkomávačku. Takže tady máme připravené světlo, a jdeme do prokletého čísla. Ale tady je to hodně děsivý, nesmíme se ztratit. Jinak jsme... Jo, vidíte, to jsou atomové dveře pro skování. Pavouk! Tady je kolo. Tady je něčí kolo. Halo! To se hejbe. Jo, natočíme vám to je úplně luxus. A je tady od jeden minut. Takže my jenom tady vytáhneme. Já to natočím. Ty to natočíme, bráško. To jsou kouzelné dveře. Já nemám. Já mám 30. Já nemám žádný. A můžu volat zdarma a nic mi to neubere. Ale jako... Korunu ven, třeba ne. Už to je. Dobrý den. Ale Nikola, teď nevím. Koukejte. Tak natáčíme tady páni. Natáčeli. A my takhle jedeme až nahoru. A my vidíme tady na náš panelák, my bydlíme... My jedeme za Markétou. Ne, Markéta bydlí ve druhém patře, nebo kde? No v prvním, no. Bych chtěla jít ještě nahoru, víš? Ono tady to má 9 pater, totiž a ono je to strašně děsí. A teď jedeme zase dolů. Ne, jedeme se. Jdem se podívat na výhled. Oh my god. I've got a prophet for the floor. Nezavře, až tam jsou všechny lidi, tak se to zavře. Ne, počkáme chvilku. Ne, to se zasekne. A teď jdeme dolů. Ty vole. To je hustý. A my jdeme tady otevírat dveře. Mě zajímá, jak to bude. Dobrý den. No, ale my jsme chtěli jít do toho sklepa. Aha. My jsme chtěli jít do toho sklepa. Kolik žijeme? Ona byla taková Hej, my jsme teď viděli nějakou babu. Pojď, to je jedno, Nikola. Hej, dám si něco s ním koukat. A my jsme tam viděli nějakou paní s nějakým dítětem a ono vypadá, že je mu nějak 10 nebo 12. A přitom víš co? Ty lidi, co? Ono je to 25 let. A to bylo asi takhle nízký dítě. Já si koupím jedno. 25 let, že jí bylo. To byla holka, Nikole, to je Maruška, prej. Nevím, kde máš Marušku.
Takže tohle bude asi konec videa. My víme, že to nebyla žádná prozkoumávačka, ale tak chtěli jsme udělat jenom nějaký výhled a tak. Takže u dalšího videa čus a půl, ahoj!